No, já chci se zeptat, jak se ti lidi líbí, že ti DAFA, to IVECO, ty si tam chcete, že tam to nejelo, ti podavatelé, ty zvláštní pravidla, nebo ten druhý IVECO obkažený a na druhé nebo před tebou, jak je to možný? No, protože ti pořadatelé nebo ti závodníci mají nějaký ty žolíky, a protože to byly vlastně první jako nějaký závodník a ty žolíků měl asi víc, tak díky tomu, že vlastně on je z toho lepšího týmu, z toho derojova, tak dostal tu možnost startovat přede mnou, když vlastně daleko za mnou. A to tak mají všichni, já jsem to vlastně nikdy ještě nevyužil, já jsem to nikdy neměl jako, potřeboval jsem to zatím takhle budu. A tak to prostě tak je, no, někdy je třeba, a si to vyzkouští mě hoší a teď jsou před mnou a klidně jednou, ale vlastně se někdo jako rozpadl, jo. Bohužel, bohudí, nevím, jo. Ale to pravda vyšla na jeho, no. Takže někdy třeba je lepší po těch zkušenostech 20 letých, jo, nemět jako na doraz úplně, jak se jezdí v té Americe, jak prostě někdy zapnout třeba někdy na ty mozkové závody zapnout, jo. Nejenom zapomít zapít na tu pravou nohu, která ovládá ten elektronický plyn a pouští těch 1000 koní do toho. A to znáte asi taky z toho těžnění. Já mám teďka tady ten roadbook, jo. Tady ten klasický roadbook, co má navigátor, který jede v kabině s řidičem, s navigátorem. Já ho nechám polovat, jo. A tady je roadbook motorkáře, jo. To je pár ulička, dejme tomu toaletní papír, jo. A tam je to taky napsaný, ale je to na té mašince, kterou si ten motorkář předví elektrický a vždycky má vidí zhruba takové okénko vidí zhruba, takže je to velice jednoduchý, taky nechám polovat, jestli chcete. Zrovna zopakuji, byl jsem na teda trikotu, to ukazovalo 3 km a na tým roadbooku jsem měl už 7,5 km. A tam bylo napsané ty otočky, tak já jsem byl stopař v Tokiu. Já jsem prostě nevěděl, co mám dělat. Já jsem pomalý samozřejmě a jsem dál jsem do cíle. To je tady. Že jo, to říkám, že to do blázni. No, ale mě ten motorkář jsem pak šel za těma slovenskými motorkářema, za tím Zadkem a Venkem. A tím mi řekli, co máš, ty jsi hlupý, ty jsi měl špatně založený ten roadbook. No? Tak jsem ho správně založil a to by si měl pil. Tak to si zase nám nespýtal, jo? Nespýtal za to, že jsem jako, že jsem chytřejší a přitom jsem bůh, že jo? Jsem dělal chybu, takže to děkuju. Takže jo, tak to je, no. Takže jsme udělali dva blázny, jistý to dá. On nás nepředjel, jako. On nás předjel, jako, my máme tam v Americe 140, maximálně pod kamiony, a v Americe, v Africe je 150. Takže já v Tatře mám, tak je v Tatře, mám omezovat na 150, jo? A nejde to víc než 149, protože mám nastavit na 149. A ten Deroy, samozřejmě on má oplatí soupředu, má 1000 koní, má prostě 4000 Nm ta letadlo, já jsem to na něho řídil. Já jsem to na něho, jak když postavíte tady tu Škodovku vedle toho R5, to něco takového, on je fakt daleko rychlejší. A já jsem ho předjel jedině díky tomu, že on se zahrabal někde, zakopal, ale já jsem se nezakopal na šestý. A projel jsem toho času, kde jsem byl před ním, ale v životě jsem ho jako neviděl. A pak mi ten další etapu mě předviděl, jako asi ten 3 dny, takže to mě měl dělat, to je jasné. To se to nestíhá. Písek. Písek, Duna, jasně, písek. Ta Afrika, to je synonymum Afrika, je synonymum jako Sahara, že jo, pouštěvé a žír a tak. Ty Duny, ten písek je úžasný. Jako nemám rád kamení, nemám rád hory, ale v podstatě mám štěstí, že můžu řídit tady tu Tatru, protože znáte to, že vyrábí se to 80 km odsud. Ten podvozek je úžasný, ten tatrovácký. A díky té konstrukci to dovoluje úžasně provizí. Ale jim podotýkám, je to poslední česká automobilka, ta Tatra. Konec reklamy. Dobrý navigátor. No, tady právě říkám, jsem to říkal v školku, že mám to štěstí jezdit s Tatrou. Ta Tatra jako všechny ostatní auta, závodní má centrální dojišťování kol, jo, což je Alfa Omega pro průjezd měkkým pískem. Jo. A já mám opravdu jenom přes 700 koní, jo, vzduchem plazený, má asi válcový motor tam mám. Jo. A těch 700 koní mi nepovolí vletět do měkkého písku daleko. Jo. Okamžitě, když naježdím do měkkého písku a začínám se to zahrabávat, já couvám. Jo. Já místo před jedu zad, když závodím, jo. Tak radši uberu, jo. Jdeme tomu vypustit pneumatiky, jo, a mám zvukové pedalování, tak to třeba zvednu, jo, to. Když to ten Deroy, ten má těch
1000 koní, jak jsem říkal, má tu automatickou převodovku, takže ten to drží pod krkem, jo. Znáte, máte ty nový auto, taky jako krásně jede, jo. A nemáte kontakt s tím terénem, nemáte. A on tam vletí do toho měkkýho hodně daleko, jo. A protože si myslí, že má těch 1000 koní ho vysvobodit ze všeho. A to není žádná pravda, jo. A on má samozřejmě ty kola s těma bydlotama, který se tady vypustí na nulu, jo. A furt drží, jo, no, protože to nechci mít. A zahrává se tam a těch 1000 koní místo, aby je tlačila do předu a do zadu, on bude do země. A potom musí vystoupit a opatovat, jo. Což já jsem zatím nemusel, no, nebudu. Takže Tatra prostě je úžasná. Musí se o tom přemýšlet, ono to si dobře jako samolidně, že machrojuje, ale prostě tak je. Pomeňte si na dobu před 10-20 lety, tady za chvilku budou stejně dřív závodníci, kteří se pamatujou, jo. Kteří začínají, ne teď, co mají teď, ale dřív s těma autama, že jo. A na to se teďka rychle zapomínám, já si myslím, že ten počítač a ten čip, že všechno vyřeší. Jedině ve. To není pravda. Třeba používat jako selské rozumí. No ale samozřejmě, Tatra je sice úžasná, já v té nemůžu dělat tolik reklamu, ale je to jak stroj jakýkoliv jiný, jakýkoliv jiný, no. Takže v této třeba se může stát cokoliv, jo. Tak ve vaší matě se může pokazit co, takže voláte servis, akorát já musím být jako, no, bylo to už štěstí samozřejmě, no. Nebudu povídat, že jsem měl štěstí, no. A se říká, no, ty mají štěstí, takže tam já, může, tam je cokoliv, jo. Tam máte plovovku, převodovce cokoliv, jo. V té roubře, když se to stalo, tak jsem halý, jo. Takže tom se, jako, ten mechanik si vůz, jo. Na tom je sympatický to, že při opravě nemusím aktivizovat komputer, napíchnout to a podívat se, co tam je špatně, no, aby mi to řekl ten komputer, jo, a abych to potom vyměnil, no. A já to můžu dohledat, když to třeba vím, na to samozřejmě nevím, ne všechno, no. A je to jiný, je to takový to starý, jo. To retro, já to používám, aby se všechno. A to tam funguje, prosím vás. Protože tady se nevykl 80 km do tady plán, z Kopřivnice, a všude byl signál, jo. Tam v té Africe, kde jdu s tím, a ten signál není, jo. Tam ten servis se nedá zavolat, jo. A však ten Deroy, já jsem to říkal, jestli to slyšeli. Deroy si do toho sedl před poslední etapou, jsem mě zeptal, asi do toho můžu sedl, jestli tady sedl, a říkal, ATs, co? ATs, takže retro, no, ATs. A jako 80. a 80. leta. A já jsem říkal, já bych to opravdu nechtěl. Když to má 1000 koní, to jenom si představ, kolik tam máš čídel, jo. Jako, kolik to snímá všechno, jo. No a pak najednou člověk stojí celou noc v tým v Dunách, vzpomněte si, jo, na nejmenovaný tým, jo. Rozumíte? A hledá, jo, prostě nějaký drátky, lidi, když to tady to je představá, jako, jdeme tomu posílá mechanika, která se taky může pokazit, samozřejmě, jo. Ale když člověk se tam něco děje, tak to třeba slyší, jak se to dá třeba uhrát se tomu, no, ten kontakt s tím autem jiný, no. Rozumíte, co chci říct? No. Vy jste zvyklí, že se od těch osobáků, že se mění kola s diskem, no. A já mám právě ty staré kola, kde se mění jenom pneumatika. No. Já si dám tady takový perlo a kruh, já to zvedu napřed s úplným perlováním, když to chvíli má vakama, to zvednu. A potom udělám perlová kruh a jsem tam jenom pneumatiku, která má 100 kg. No. Mám taky metrový pajzery a to není nic šíleného, když si vezmete, že všichni trakeři, co potkáváte ty problémy těch kamionů, tak většinou jsou sami. No. Že to taky ty pneumatiky není sami. Akorát já jsem v tom stresu, že mě předjíždí kamás nebo teror, no. Že ztrácím nemocnice. A to si pár dokonu patří. Já jsem dělal jednou defekt, jsem dělal. A udělal jsem to za 20 minut, když jsem tam ještě měl dohušťování, takže to není zase taková hruza, jo. Těch 100 krvou bomu prostě zhodíte a nasadíte a zase tu starou tam necháte, protože já nesundávám, jak jste zvyklí teďka všude na těch úžasných týmech, oni musí těch 10 šrobů a matic povolit a potom tu pneumatiku pichovou musí naložit, protože na ty mají disk za 3000 euro, takže jim tam můžu nechat, že? Takže pak potom teprve tu pneumatiku v biváku a ten disk osazují novou gumou, takže já to mám jednodušší trošku. Ale zase v těch dunách nemůžu propustit na novou, no. Protože to, je to bez duše, ta guma, tak by se to odfoukala, dal bych po disku, respektive bych se zahrval. To musím jít maximálně prostě 0,1, 1,2, 1,3. A dávat si pozor, ať se to nehodlepí, protože nic tu gumu nedrží.
když to ti týmy, co tam mají ten hliníkový disky, tak tam mají mezi platkama mají takový límec. No, říká se tomu bydlo, se tomu říká. Používají to vojáci a závodníci. No, kamarádci, musím se přiznat, když tam přijedou, tak vyhrají, já na ně samozřejmě nemám. A oni už teďka vyrovnali počet vítězství, já mám 3, oni mají 3, no. No, no Tatranáci, oni mají 3, taky kamast. A teďka odjeli, jak jsou v Tramelice, a nějak jsou jako velmi střiční, je to profesionální tým mladých kluků, kteří jsou generaci mladší než já, a já jim to jako tiše závidím. Že můžou trénovat, skákat, jezdit, že mají, jo, říkají, mám mašinu teda trenérovky, bajevou mašinu mají, prostě mají všechno. Taky jsou nejlepší tým na světě. Vy jste 8x Afrika, jako race, 8x jste byl na ledě, 3x první, 2x druhý, 2x třetí, což je jako úplně 100% úspěšnost, to je neuvěřitelný, to asi někomu jinému se nic takového nepodařilo. Tak jak to jako děláte, že vždycky takhle dojedete až 4x na ledě? No, protože je zjistit fakt, že jedu ruky. A po těch letech prostě jsem už jako, jdeme tomu, jako se vyblbl, jo, podívejte se na YouTube, já jsem to kolikrát viděl na webnu, kolikrát to jsem to rozbil, jo. Já si to hruzu do dneška pamatuju, jo? Protože ta desetinová jako věc se dá hned hodit na boudu, jo? A o to, jak to jde lehčej na boudu, pak se to od toho už se to spravuje, jo? Protože vy z těch malých haus na to zvyklí, protože to je bělávý co, ale musí se na nás dívat na to, že jsme prostě závodníci v budotkách, že nemáme 10 rally za rok, ale máme jednu rally za rok, maximálně 2 rally za rok. U nás je takový ten akces, jsou jako nosení, jsou úplně nějak důležitý. A taky se to jsou pěkný, protože to je to potěší, ale důležitý je jako vždycky být spokojen, tak mě to vrátit. No. A když jsi sem byl na ty ledně, nebo nebyl, to je hezky. No. A ještě musím říct taky tady veřejně, že vlastně všichni ostatní tí dakarský týmy se na nás dívají, jako, že tady v Afrikáři, že to je jako druhá liga, no, že to je trénink. No. Takže letos se tam objevují zase ten Deroy, no. Ti, co dvakrát vyhráli tu Ameriku. Ten slov byl úplně nadšený a tvrdili, že příště už určitě přijede. Jsem to strašně vybitý asi a přijde tam ještě další holandský týdí, který prostě taky byl nadšený, protože tam je tady ten původní Dakar, tam ta stará výběra, tam jsou ty prostory na to předjíždění, nikde tam nikdo není, je to efektivní, startuje se prostě z bývaku do bývaku, nikde se moc nepředjíždí. A to ten pocit závodní je úžasný, protože většina těch týmů je na to, že se jezdí, aby se marketingově prezentoval, jak je všude, jak tam má prostě ty kuchařský týmy, jak má to masera sebo, jak má ty whisky sebo, rozumíte? No, že to je úplně, tam cítíte z toho týmu, že vlastně klid ani o to závodní, spíš aby byli na té nově, aby byli na to Facebooku, vydalení a všude. A komu jde o to závodní, ten průjezd tím autem, tím terénem, co jsme tam měli, jo, tak ten je další velký Afrin, protože v Americe to je jiný, je to všechno. Já z toho nemám moc strach, protože znám ty organizátory, jak oni půjčili vždycky ty auta, doprovody, asistenční, ty všichni kolky a je to vlastně tým, dejme tomu, důchodců, no, bývalých hvězd a vítězů, těch velkých Dakarů, těch prvních, jo. A to znamená, jsou to Frantici většinou, jo, nemají takovou potřebu na tom tak nějak moc vydělávat, jo. A znají ty své hranice, jako tam mají pustit lidi. Já teďka možná 14 dní pojedu do Maroka a pracovat jako balečkář na jedné rally Maroko Desert Challenge a to organizuje nějaký Gerd Katzen a to je nějaký Holandian, který to dělá týka 50. a to mě říká, že tady ta rally je pro všechny jako normální týmy a my tam nechceme žádný hogo-fogo týmy, když si to rozpočtují ty Peugeoty a nebo ty Herojovce, Kamazek, já tam vůbec nechci. Já chci, aby se svezli lidi, kteří mají rádi závodění, kteří mají rádi Afriku, kteří vlastně z toho mají ten pocit, ne, kteří mají spoustu peněz a spoustu všeho, jo. A já tam ty týmy nepustím. Já si myslím, že v Africe to je něco ohromného, že když se tam bude hlásit hodně lidí, tak tady ti pánové mají na to ty goule, tak si s tím týmům, jestli my vás tady nechceme, jo. Když prostě nejde o ty lové, asi si myslím. Protože je osobně znám, jo. A je to zase moje dobrýka, takže to váží část. No, tak uvidíme. No, však to je právě no, to, co jsem potřeboval. Mě to vyhovuje, to je to maximálně. A ta ticho a ten klid a ta zodpovědnost, to jsem chtěl právě. No. A já jsem byl spokojený.
jako nemoc úplně. No. Je to možná ono, že si to jako může jako vysloužit, že se týká doba, že se posunou ty hranice, bylo tak více možné a možný. A já nevím, co to příští rok, to nevím, ale ti podatelé byli za to spokojení a příští rok zase ten nás ten určitě volí. No a jejich reakce byla většinou jako, že se smálí a přáli hodně štěstí a vždycky říkali, Tome, když už potřebovali, my hned zase ten přijde na nás mávno, my ti pomůžeme. A jak jsem v té smáleta pak poprvé stál, jim předštěli, a já jsem tam montoval tu trupu kompresu, já jsem to založil i v autě jako ze sleskoru motoru. A vždycky, když někdo jel, a to člověk pozná, že to kam vždycky truhl, jo. Já jsem nevylízal, jako bych se zastavil, tak on jel dál vlastně. Já jsem neměl čas na to, jako nějak vystiduloval, že jsem v pohodě. No a tak jako fakt tam ta solidarita jako funguje. Že před dvěma lety se nám pokazil doprovodný vůz, motor a doprovodné moce, to jsme nechali uprostřed Maroka. A okamžitě Nikoško Váš, že jsem doprovodný voze nabídl své prostory v tím domů, co měl, tak jsme tam přehožili část věcí. Jo. Část věcí jsme dali do pořádacích kamionů, že pana Šestra, jo. A bylo to perfektní, protože to je, to se nevidí, jo. To je takový, taková lidská hodnota. Jo. To zase, já myslím, že ti mladí lidi to znají, jo, a právě to nikdo nemluví. Před dvěma lety nám vlastně, když jsem byl hodně defektu, tak kamazáci, co to kamazali, se dali gumy. To samozřejmě, vybrali mě 3-4 gumy, dali mě, byly použity, nebyly nový, ale dali mě prostě za musmín, jo. Jako, ještě jsem to hluboce klanil, jo. Protože já jsem tam sám, mě nás tam potřebovali, aby nás taky porazili, jo, jako na to načalo. Oni to měli spočítaný, ty gumy. Takže já měli gumy, protože mě jet, jo. A ty jsme byli bez doprovodu, měli jsme se dva mechaniky se hodl, ale se bez doprovodu jsme byli na dvě místě, jo. A ještě jsme jednou kama za to jako pozávodili, protože mu to kurá nešlo. Protože právě měl těch 1000 voní, jo. A jel tam prostě s prvníma gumama, pískem a tam se zahrávalo, dám tam spojku. Ta první byla, a ta byla nejtěžší, když jsem si zvykl na tu roličku, která tady někde koluje, a na to nabíjací. Já věřím, že si to bude dát ještě posunout. Máme přes 700 koní, euro 0, euro minus 0. A teďka v Tatře je povolen vývoj motoru Tatra, euro 6, a já doufám, že se přímo svezu. No, že už mi to majitelé slibují, že jo. A já bych potřeboval větší a výkonnější, ale větší ne. Výkonnější motor bych potřeboval, protože ten Deloy ujíždí, jo. Jako. Mně bylo řečeno, že si vemu motor Bagheera, ale já jsem to zásadně odmítl, protože já se snažím držet s tím, co jezdím, protože Bagheera je sice krásný motor výkonný, obecný motor, ale je to vodní motor a je to katedra. To moje ego zatím jako nepovolí, nechci. Takže já věřím, že už takhle ta zemí nasilá ten motor ve spolupráci s Tatrou, s fabrikou a s motutérama a s majitelama republiky poladíme ještě třeba na vyšší korupiát, protože tady ty motory jezdí v Indii ve vojenských aplikacích a je teďka cíl, aby Indie se znovu obnovila, no, a aby to se všechno fičilo, takže byl povolen znovu a obnoven vývoj motoru Tatra. Že teďka pár let stál, protože zde vyjel ten trénink, ten auto v kooperaci s DAFem, a ty peníze šly tady do toho vývoje, aby se peníze uvolnili na vývoj motoru. Takže ať žije to tak, aby to ukázal. Já jsem přesně tady to, co mě to neživí. Já jsem to dělám to na reklamu a je to mé jako furt video. A teď, jak jsem říkal, právě ještě zháním, že mám ještě v týmu jiné auta, nejenom závodní, tak využití na ty auta, co jezdili, ty doprovodná, ty sběrný, které mě odhápí, jsou vlastně. Teďka mám domluveno Marko, za měsíc tuto dobu už budu vlastně vodit se, budu na cestě, budu ve Španělsku a budu se vodit v Almerii na hoře do Marka, kde budu asi 14 dní zajišťovat tu soutěž Marko Desert Challenge, kde je zde vědou taky ten místní závodníci, jde tam opravy, jde tam opravy, s nimi vadila si tam jeden mě a jde tam ještě z toho South Racingu, nějací mokrátáři Čeště tam jedou, kde tam budu dělat pořádatelé. Potom mám předvědět na ZN zase takovou stejnou práci na rally Sahary v Alžerii v Alžírsku a tam taky budu. Pak ještě budu vystat ty auta, takže to je docela věcí. Mám další zase ročně, takže chci být povolání, tak do povolání. A jsem rád, že časné plechají.
Ne, ten motor je tam pořád původní, to, co tady si vidíte, je to závodní, oni v Rusové říkají, to je Bajevája mašina, tak to bylo postaveno v roce 2005, jo, a tam ten motor je pořád původní, stejně jako nápravy, tam jenom, že druhá nebo třetí, protože to jsem rozbil, a korba je druhá, jo, a motor je pořád stejný, jo, a když jsem to hodil na Chile, v Chile na bok, na střechu a na bok, tak vlastně pak přijeli kluci, já jsem tam nebyl, měl vezli helikoptérou pryč a přijeli kluci jako z doprovodu, postavili to na kola, počkali, až steče, ujeli zvíček, kdo to zná, ty patry, jak to steče, jo? A pokusili si to nastartovali to. No. A to se tam dělo v roce 2006, jsem to zase ve Španělsku rozbil na boku taky, tak se to postavilo na kola, až z této ujeli, jak se to nastartovalo, jo, se. A my jsme vlastně dělali nějaký tuning v tom motoru, vždycky v závislosti na tom, jaké euro zrovna platí. No. Začínali jsme euro 2, pistama a hlavama, teď už tam máme euro 5, no, pisty hlavy. No. A máme tam i průtočnější prysty, no. Máme tam situaci, že přepadlo bož, který dává samozřejmě větší dodávku. A máme tam euro 0, když samozřejmě to hulí jako blázen to auto. No. A ten vývoj, a pořád vlastně je to pořád stejný, no, že nic zásadního se tam nemění na tom motoru. No. Klepu. Takže neměníme motor, protože to nechlo, to si nemůžu dovolit. A ani nechci to, že to ani potřeba. A jenom upozorním, je to 19 litrů je ten motor, 12 litrů, jak jste a by mělo být 1500 koní, no, 2000 koní. No. Já když jsem slyšel, že v Bonveru mají motory Renault, jo, 12 litrů, mají to nafouknutý na 5 barů, to slyšíte dobře, na 5 barů, mají tam těch 900 koní, 2000 koní. Teď si představte, kolik poukáte gumy na autě. Na 5 barů? No, na kolik poukáte? No. No, tak si představte turbo na motoře tlačí 5. To je úžasné, že oni ty motory chci říct, musí měnit. Bahadla se ohýbají, jo. Já nevím, co všechno se tam děje. Takže když tam mají na těch malých objemech, tady ty obrovské výkony, tak se to mění. No. Ale protože já mám ty 19 litrů, a mám tam lanko, to lanko je tady, jo, mechanický lanko, tak to nemusí mít nic. To je atmosféricky nebo? Ne, dvě turba, já to nemám atmosféricky dobře, já to mám míň, protože zase nemám ty kotevní šrovy toho těch hlav, by uletěli, to by prostě, má to takhle dlouho vydržet. Ta přírada zařídla jinak, si myslím. A já vím, že jako holky tohle mají rádi, myslím, že si to rádi, ale jako obdivuju. Já se točí, já nevím, jestli to víte, já se každý rok v Africe naháním s jednou pilotkou, která řídí Mána, kamion Mána, M.A.M. Elizabeth Jacinto, z Portugalka. A já jim si tam přizvala, to co chci tady dělat, prosím tě, proč nejsi to, ale nejsi na motorce, jo. A přes holce byla tady do toho kamionu. Jenom protože ona má ráda závodění a má ráda na to, že se vidí v televizi, že stále. No protože, víte proč, protože má děti, bohužel nemá děti, vlastně může mít děti, ale její manžel jí hlídá, samozřejmě jezdí tam s nimi, jako do provody.